Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 4835 linky S4 ze směru Náměšť nad Oslavou přijede na kolej 3 vpravo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 36 minut. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Na koleji 3 vpravo od staniční budovy ukončete nástup do osobního vlaku číslo 4835 linky S4 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 36 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím pozor, osobní vlak číslo 24856 linky S4 ze směru Brno hlavní nádraží přijíždí na kolej druhou vlevo od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Na koleji druhé vlevo od staniční budovy nastupujte do osobního vlaku číslo 24857 linky S4 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 19 minut. Na koleji druhé vlevo od staniční budovy nastupujte do osobního vlaku číslo 24857 linky S4 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 19 minut. Na koleji druhé vlevo od staniční budovy ukončete nástup do osobního vlaku číslo 24857 linky S4 ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 19 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Prosím pozor, osobní vlak číslo 4824 linky S4 ze směru Brno hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Jihlava, přijíždí na kolej 3 od staniční budovy. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti.